Ahoj všichni, já jsem Mit a dneska mám pro vás jenom takové krátké video, kde vám poradím, jak si vyzvednout vrep zdarma, o kterém jsem vám už říkal v mém posledním videu o zaludném trpaslíkovi. Mám rozdělané i video tady s novým okounem, ale dneska jsem měl při natáčení nějaké technické potíže a musel jsem rozebrat počítač, takže jsem to nestihl. Pokud vás to zajímá, tak mrkněte na Instagram, dělal jsem o tom storyčka. To, co se mi stalo, je dost vtipné a mám upřímně štěstí, že nemusím kupovat novou grafiku. Pro vyzvednutí vrepu zdarma si rozklikněte odkaz, který jsem vám připravil do popisku videa a dám vám ho pro jistotu i do komentářů, aby ho nikdo nepřehlídnul. Je to oficiální stránka Epic Games, nebojte se, není to žádný podvod, zkontroloval jsem to. A na téhle stránce si můžete vyzvednout třeba V-bucky, které jste koupili v normálním obchodě a máte na ně kód, a nebo třeba nějaký bundle nebo další věci, které můžete dostat třeba jako dárek do Fortniteu. Přihlašte se na svůj Epic Games účet, kterým se přihlašujete normálně do Fortniteu, a tady zadejte kód, který vám teďka nadiktuju. AUDVNJ_BLVHV_TCLJS_54YTB. Klikněte na Redeem, Activate, a pokud vám vyskočí toto oznámení, udělali jste vše správně a můžete se už přihlásit do hry. A na mě tady už vyskočil ten nový vrep zdarma, který vypadá dost zajímavě. Ale pro jistotu se na něj ještě podíváme přímo do hry, aby jsme ho mohli ohodnotit i tam. Padneme si s okounem v rychlosti tady do houly. Snad tady najdu nějaké zbraně. Hele, tady je brokovnice, to je asi to nejdůležitější. Tu používám nejčastěji a nejraději. A s ní, počkej, ten vrep vypadá hodně dobře, hodně dobře lidi. A tady dokonce speciální čestka, tak snad z ní, ok, další brokovnice, ta důležitější, což je spas, taky vypadá v pořádku, to jsem ani nic jiného nečekal. Pistolka, to je nejdůležitější věc v early game s brokovnicí, ta vás vždycky podrží, na to si pamatujte, nepodceňujte nikdy pistolku. Počkej, tohle byl dobrý úhel. Jako k tomu rybákovi, k tomu okounovi se to nehodí, ten vrep samozřejmě. Ale tyjo, nakombinovat to s nějakým hezkým skinem, ke kterému se ta kombinace barev bude hodit, a jako musím říct, že hodně v pořádku, na to, že to je zadarmo, tak si vůbec nestěžuju lidi, jakože určitě ho budu používat. Ukaže, to vypadá na téhle zbrani, na AR-ku. Jo. Jako za mě spokojenost. Napište mi do komentářů, co si o tom myslíte vy. Písněte mi, jestli se vám podařilo vyzvednout ten vrep. A taky jsem chtěl poděkovat těm z vás, kteří jste mi dneska posílali na Instagram vaše nákupy tady keříka. To mi udělalo radost, že se naše armáda keříku zase rozrostla o dost z vás. Musím udělat příští týden nějakou challenge tady s podzimním, s novým podzimním keříkem. A taky si hodně z vás koupilo tady Blinding Lights, který já si kupovat nebudu, protože je to copyright music a měl bych s tím tady na YouTube problémy, takže proto to ani neslyšíte teďka, protože to mám ve zvucích vypnuté, aby mi to nehrálo. Ale tu písničku úplně zbožňuju, takže mi to pěkně štve. Moji zlíčky, děkuji teda všem z vás, kteří používáte můj support creator kód TOPMITRANDIR, a doufám, že vám tohle video pomohlo. A budu se na vás těšit u příštího videa. Tak ahoj. Dobrou noc.